všechny nádherný místa. Ty si však můžeš, baby, stej tím, že ač mě z těch míst lákají stát, k nám se zastrátím. Táč Mahal, Dubai City, domy, chrámy, mešity, všechny různý krásný pocity. Nejlíp je tam, nejlíp je tam, kde ty jednoty. Šťastnou cestu. Vám děkuju. Teď teda přišla ta chvíle, abych něco řekl. A ty jsi dal švýcarské, které jsi pro nás připravil. To jsem neudělal, protože jsem se ptal Lucky a ta říkala, že nemám nic dělat. Ale chtěl bych vám poděkovat, říct, že to bylo pro mě super 10 let, pokud jde o práci nejlepších 10 let v mém životě. A do velké míry je to díky tomu, že jste tady vy byli se mnou. A s některými jsem úplně od začátku, nebudu říkat s tím, s některými dlouhou dobu a s některými chvilku, ale se všemi to bylo moc bezvadný a nikdy na to nezapomenu. Dneska už jsem to říkal, jak jsem balil věci v kanceláři, tak se mi spousta těch chvil vrátilo a měl jsem takový jako lehký emoční přetlak, který jsem si vyventiloval za zavřenými dveřmi. Takže ještě jednou vám hrozně děkuji, přeju vám, ať se vám moc daří, Rádiu Impuls, ať se daří tak jako doteď, to znamená nejlíp. A když budete mít cestu do Dubaje, tak vás všechny. A já doufám, že až my tady budeme jezdit, protože to plánujeme, že několikrát ročně přijedeme, tak se uvidíme tady v České republice. Tak ještě jednou vám moc děkuju, bylo to moc krásné s vámi mít.